Šurala podpořil Vácha. Jenomže si nerozuměl se Steinerem. Těží z toho Jarošík. To je nádherný gól! Liberec vede 1-0. Kometa prvních kol od Gambrinus ligy. Breznaník se zase připomněl, ale jak? Ježišmarja, to bylo nádherný. To... Já jsem zrovna chtěl říct prostě, že Pamič pod tlakem dělá takovýhle chyby a díky tomu se Liberec dostal k centru a neskutečný zakončení od Leváka ke všemu, ještě myslím pravou nohou přes nohu, teda přes hlavu, to klobou dolů. Tady se ani nedá Lidličkovi nic vyčítat, prostě to se nedá bránit. Celé se to povedlo, výborný centr Steinera. Je pravda, že noha byla vlastně vysoko, jenomže myslím, že pro fotbalovou krásu je lepší, že rozhodčí pustil ten souboj, protože kolik takových gólů za kariéru člověk dá a kolik jich uvidíte? A kolik jich máte vidět možnost takhle v přímém přenosu? Nádherný.